Dobrý den, dámy a pánové, a především pak, mý vážení sedmáci, dovolte mi, abych vás opět přivítal u mého povídání k biologii. My jsme během našeho školního roku absolvovali poměrně zajímavou cestu. Nejprve jsme se společně podívali pod vodu. Po nějaké době jsme se trošičku ostýchavě začali poohlížet po jiném životním prostředí. Pak jsme absolvovali první kručky po zemi a dnes se stane něco úžasného. Vzepřeme se gravitaci, roztáhneme křídla a vydáme se do vzduchu. Dámy a pánové, právě vstupujeme do krásného světa ptáků. Tak pojďme na to. Ptáci jí jsou živočichové, kteří se vyvinuli přibližně před 150 miliony lety. Toto číslo je poměrně abstraktní, tak si ho pojďme trošičku zkonkretizovat. Pokud se na moje prezentace díváte poctivě, tak tento obrázek moc dobře znáte. My jsme se teď poměrně velkou dobu věnovali geologickému období, které se jmenuje Druhohory jednalo se o období před nějakými dvěma z až asi 65 miliony lety. A kdybych se zeptal na nějaké synonymum pro toto období, vy byste mi správně řekli, že druhohory byly érou dinosaurů, to znamená v mnoha případech velkých, majestátních a děsivých plazů. Bylo to období, ve kterém tyto plazy doslova královaly planetě. My jsme si o této éře vytvořili poměrně reálné představy. Ale poslední výzkumy nám začínají ukazovat, že nic nemůžeme brát jako dogma, jako naprosto danou a neměnou věc. Dlouhou dobu jsme si totiž mysleli, že kůže dinosaurů obsahovala pouze šupiny. Ukazuje se ale, že u mnoha druhů byl k nalezení zvláštní pokryv těla. A tento pokryv dnes známe jako peří. Na tomto obrázku můžete vidět nákres Archeopteryxe, který je považován za jednoho z nejstarších praptáků, já ty žebříčky nemám moc rád, protože oni se poměrně často mění. Když ale vezmeme v potaz, že se jednalo spíše už o ptačí linii, vidíme zde jakýsi mix plazích a ptačích znaků. Rozhodně už zde máme vytvořená křídla. No a když se podaří nalézt takováto fosílie, představivost lidí může pracovat velmi zajímavým způsobem. Možná, že byste tady mohli vidět něco jako anděla. K tomuto doporučuji jeden díl Simsnu, kde se měl stavět nový obchodní dům. Možná tento díl dobře znáte. Při povídání o plazech jsme si říkali, že některé paleontologické nálezy mohou být doslova k nezaplacení. Zde vidíme jantar s nějakým prvotním peřím. Ještě jednou raději zopakuji, že jantar je skamenělá pryskyřice. Tento organický nerost se sehrál například hlavní roli ve filmu Jurský park. Ptáky řadíme konečně mezi organismy teplokrevné. To znamená živočichy, kteří si dokáží udržet stálou tělesnou teplotu. A zde je nutné podotknout, že prvotní peří ani zdaleka nesloužilo k létání. Mezi jeho prvotní funkce patřilo udržení stále tělesné teploty a po případě nějaká ochrana těla. Však si vybavte, jaké teplo může být pod peřinou, ve které je pravé peří. A také platí, že není peří jako peří. Když se podíváte na tučňáky, vypadá to, jako by spíše měli srst. O srst se ale nejedná. Ptáky najdeme ve ve všech myslitelných životních prostředích. Kromě toho, že si mohou libovat ve vodě, nebo dokonce i pod vodou, tak je můžeme nalézt například na velmi suchých savanách. Postupně si také všímejte té úžasné variability ptačího těla. I když mezi ptáky můžeme nacházet poměrně velké rozdíly, některé znaky jsou tady naprosto jasné a společné. Tím prvním je samozřejmě peří. A garantuji vám, že někdy to může být doslova nádhera. Na této fotografii samec páva korunkatého. Velmi brzy si budeme říkat, že zatímco ptačí samci bývají krásní, zdobní a barevní, samice se nám zde mohou zdát takové až obyčejné. Zajímavé je, jak je to s tím pojetím krásy u člověka úplně naopak. Tím rozhodně ale neříkám, že muži jsou nezajímaví, určitě mou myšlenku chápete. Ptačí peří může mít různý tvar, různou podobu, různou barvu a dokonce i různou funkci. Mnohokrát budu u ptáků zmiňovat tu variabilitu, rozmanitost. K udržení zejména tělesné teploty využívají ptáci peří, které se jmenuje prachové. Prachové peří bývá takové drobné a načechrané. Ono to má i svou logiku, protože v peří se nacházejí malé vzduchové bublinky, které slouží jako izolant. Nad prachovým peřím se potom nachází takzvané peří obrysové. Toto peří vlastně vytváří obrys daného ptáka. Obrysové peří pak můžeme dále dělit do několika typů, zejména podle jeho funkce. Máme zde tedy například peří krycí. Toto peří zde můžeme vidět na hlavě nebo na břiše orla. Dále zde máme peří, které označujeme pojmem letky. Jak už název napovídá, letky slouží především k létání a najdeme je zejména na křídlech. Bývá to často takovéto dlouhé ptačí pero. A aby ptáci mohli ve vzduchu korigovat svůj směr, mohou k tomu používat peří rýdovací. Roztažené rýdovací peří můžeme krásně pozorovat na této fotografii. U ptáků může docházet k výměně peří, která se nazývá pelichání. Dejte si pozor na to, že toto slovo by se mělo opravdu používat pouze u ptáků. Savci nepelichají, ale takzvaně línají. Podívejte se na fotografii malého papouška. Nevím, jak vy, ale já tady prostě vidím nějakého malého velociraptora. Pokud pomáháte rodičům v kuchyni, možná jste si všimli, že peří na těle ptáků nebývá rozložené úplně rovnoměrně. Nacházíme zde dvě takové hlavní zóny. Místa, ze kterých vyrůstá poměrně velké množství peří, budeme nazývat pojmem pernice. Pak zde budeme mít místa relativně holá, relativně nahá, kterým se říká nažiny. Myslím si, že ta nomenklatura je tady poměrně jasná. A aby těch informací nebylo na jednou příliš, tak si odpočineme. Dámy a pánové, já vás poprosím video zastavit, poznámky pročíst a zapsat do sešitu. Všimněte si poslední větičky, o které jsme se zatím nebavili. To nás bude čekat až poté, co si video znovu pustíte. Doufám, že máte poznámky poctivě zapsané, pokud ano, tak můžeme jít rovnou dál. Teď vás poprosím, abyste si nakreslili obrázek ptačího pera. Bude nás totiž zajímat jeho stavba. Taková, dejme tomu, ptačí letka může mít několik základních částí. Úplně ve spod najdeme takzvaný brk. Pozor, neříkejte mi brko. Jedná se opravdu o brk. V oblasti brku je pero připevněné k tělu ptáka. Dále zde máme takzvaný ostén. To je střední část pera, ze které vyrůstá takzvaný prapor. Až budeme ve škole, ukážeme si, že prapor má fantastickou strukturu. Jednotlivá vlákna zde totiž nejsou volně, ale mají jakési zoubky, díky kterým do sebe krásně zapadají. A právě z tohoto důvodu si ptáci mohou poměrně často upravovat peří. Těch důvodů je ale samozřejmě mnohem více. Dalším typickým znakem u ptáků jsou samozřejmě křídla. Především díky křídlům mohou ptáci létat. Budeme si ale povídat o tom, že ne všichni ptáci létají. Na tomto obrázku možná poznáváte ptáka, který se jmenuje kivy. A tomu se o nějakém létání může jenom zdát. Aby ptáci mohli létat, musí být velmi často vybaveni mohutnými prsními svaly. Tyto svaly bývají tak velké, že potřebují mít na kostře speciální místo, kam se mohou upínat. Toto místo se nachází v přední části hrudníku a říkáme mu hřeben, kosti, prsní. Možná jste si ho všimli třeba při konzumaci kuřete. Také vás nepřekvapí, když povím, že ptáci mají zobák budeme si ukazovat, že není zobák jako zobák. A i když daného ptáka nebudeme znát, často se dá pouze na základě zobáků poznat, čím se živí. Porovnejte si například takového papuchalka a potom orla, který potřebuje trhat potravu. Orlí zobák musí být doslova chirurgickým nástrojem. Ve škole bychom si také ukazovali vnější stavbu ptačího těla. Zde to vezmeme rychle a jednoduše, protože to pro vás bude pouhé shrnutí. V horní části těla nacházíme hlavu s přizpůsobeným zobákem a poměrně dobrýma očima. Oči některých ptáků jsou ve srovnání s člověkem doslova fenomenální. To platí zejména pro dravce. Pak tu máme tělo, na kterém velmi často dominují křídla a samozřejmě ocasní část, která může mít různou podobu. A také se velmi brzy budeme detailně věnovat dolním končetinám, které mohou vypadat různě. A zde samozřejmě platí, že to bude v závislosti na prostředí, ve kterém ptáci žijí. U kačera tedy nacházíme plovací blány. Vnitřní stavbu ptačího těla určitě nebudeme probírat celou, ale ukážeme si nějaké zajímavosti. Rozhodně bych tady chtěl zmínit poměrně vyvinutý mozek. Někteří ptáci jsou totiž velmi inteligentní. Jmenovat můžu například ptáky krkavcovité nebo papoušky. Dále u ptáků budeme nacházet zvláštní orgán, který se nazývá vole. Jeho účel může být různ, ale ptáci ho velmi často používají při krmení svých mláďat. Oni zde mohou mít připravenou potravu, kterou pak předají svým mladým. Ptáci také mají poměrně výkonné srdce. Metabolismus některých ptáků je opravdu zběsilý. Třeba kolibřík musí za den přijmout takové množství potravy, které poměrně značně převyšuje jeho tělesnou hmotnost. Poměrně unikátním znakem ptáků jsou takzvané plicní vaky. Pokud jste někdy například v ruce drželi holuba, možná vás překvapilo, jak je tento živočich lehký. Je to dáno jednak těmito plicními vaky a pak také tím, že mnoho ptačích kostí je dutých. Jejich tělo se tímto samozřejmě specializovalo pro pohyb ve vzduchu. No a pak zde máme kloaku, a to je společný vývod trávicí, vylučovací a pohlavní soustavy. Toto slovo už známe z kapitolky o plazech. Oplození ptáků bývá vnitřní, to znamená, že pohlavní buňky splývají uvnitř těla samice. No a samičky pak kladou, a to vás nepřekvapí, vajíčka. Ptačí vajíčka ale už mají pevnou skořápku. A já vás teď poprosím, abyste si takovéto vajíčko nakreslili do sešitu. Klidně si k telefonu nebo monitoru můžete přinést slepičí vajíčko. Samozřejmě ale radši dodám po domluvě s rodiči. Nerad bych, abychom dostali za uši. Na povrchu vajíčka můžeme nalézt takzvanou vápenitou skořápku. Schválně dejte si slepičí vajíčko do skleničky a zalejte ho octem. Skleničku přiklopte nějakým talířkem a nechte ocet působit alespoň přes noc. Pokud si pokus vyzkoušíte, můžete mi potom jeho výsledek napsat dolů do komentářů. Budu se těšit. Pod skořápkou se potom nachází takzvaná papírová blána. Pozor, nejedná se o papír v pravém slova smyslu. Pouze je mu tato struktura podobná. Velkou část prostoru vajíčka vyplňuje průsvitný bílek. Pokud si vajíčko opatrně rozklepnete, můžete v bílku pozorovat takové zvláštní provazce. Těmto provazcům se říká poutko. A jak jejich název napovídá, poutka k sobě poutají tzv. žloutek. K tomu se dostaneme za chviličku. Ještě se totiž musíme podívat na tzv. vzduchovou komůrku. Tu najdeme na tupější části vajíčka, Tohoto jste si možná všimli, například když jste si loupali uvařené vajíčko. No a ve středu vajíčka pak nacházíme takzvaný žloutek a ve žloutku můžeme najít takzvané embryo neboli zárodek. Zárodek se v případě oplozeného vajíčka bude postupně vyvíjet a pro svůj vývoj a růst bude využívat látky, které jsou uložené především v tom žloutku. Žloutek tedy obsahuje poměrně velké množství různých chemických látek, a z hlediska našeho stravování se v něm ukrývá poměrně velké množství energie. A to by bylo z dnešní ptačí kapitolky úplně vše. Dámy a pánové, poprosím jako vždy video zastavit, poznámky pročíst a zapsat do sešitu. Doufám, že se vám tato kapitolka líbila a pokud ano, tak se zde zase sejdeme někdy příště. Zatím se mějte krásně, buďte zdraví a zase někdy naslyšenou.